Ma nakaj ti cina? A bud lovela in dostala duchot po spadku. Ta cina v kero, het? Tady máš, papa. Dívej. Jo, papuče, pozor. Nechceš? Mama za papom důle, jo? Na. Nechceš? Bože, na hekonu. Dám se zavit. Stojí na čemu odpadu. Jaaa! Dáme. Čum se, you idiot. Ty vole, co říká nekraští kokot s těma suchýma paličkama? Mluv. Tato, jdeš doktorovi? Co se pak? Zavřeno. Aha. Vlastně byste nevolali, ne? Hm. Nikolas. Bokalo. Vemte si. Ha? Já to ne. Ne, on nejí. Nejí sosič? Je otevřeno Biston Village. Co řekl, že to je zavřený? A ty chceš jíst? Co? Alana, počkej. A běž ty? Mango. Papa, vám si mango. Ale... Nebo doma, jak přijdem? Půjdeme. Tak přijdeme doma, pojď. Doktor, ne? Co furt, ty vole, co se ptáš, kdyby si nevěděla, co jde? No, nevím. Ty, a co víš? Hovno. Velký hovno, Janes. Hovno. Hovno, Janes. No, kolik kolové, hej. Volna šavová. 25 liber, no, hezky. Sa, ale i chápe nic za cínem. Ta pičoviny. Já doma maso. Je to na nuk. Mám ty nuky. Má farma? Jak to? Já to zkusím tak. Mm. Mm. To je super.